Víte, to je tak jako, kdybyste se mě zeptala, co může člověk přinést životu. Jako rozdělovat muže a ženy, muže a ženy, ve vědě si myslím, že je nepatřičné. Co si myslím, že je dobré, že mohou koexistovat spolu, protože si myslím, že myšlení, emocionalita, způsob prezentace, kolektivní cítění je přece jenom jako rozdílné. To znamená, promíchání toho mužského a ženského prvku je pro věci vlastně ideální. Ale jestli se mě ptáte, jestli víc může přinést žena nebo muž, pak jako oba. Ale jestli je to úspěch, tedy, nebo jestli to dalo smysl mým dějinám české literatury, bohemistice, to opravdu ukáže až čas. Jestli jsem dokázala vytvořit texty, které budou posunovat někoho dál, a možná i texty, které ukážou, že tudy ne, že toto je ta slepá ulička, tak to nerozhodnu ani já, to je až v tom období, už tady maminko nebude. To otázka, jestli se ptáme na vědu, pak je jedno, jestli je to muž nebo žena. To znamená, jestli jsou to lidé, kteří se věnují vědě, tak si myslím, že to, co je nejproblematičtější, je neustálá proměna těch podmínek, která je. A taky vlastně stoupající, aspoň v těch humanitních vědách, stoupající nejistota, zda publikace, na které třeba 10 let pracujete, vyjde, zda vám vyjde grant, zda vám vyjde publikační grant, zda budete mít šanci, aby to bylo otištěno v nějakém prestižním časopisu. To si myslím, že je něco, co komplikuje, to jsou ty výstupy. Ale jinak je to vždycky vlastní zdravotní kondice, vlastní jakási myšlenková kondice, a pak není nic, co by výzkum zkomplikovalo. Přiznám se, že to bylo pracoviště, na které jsem nastoupila na vysoké škole, ale musíme si uvědomit jednu věc, že jestliže se bavíme o vědeckém výzkumu na vysoké škole, tak nejdříve jste, když to vezmu, tak nejdříve jste člověk, to znamená, že máte rodinu, pak máte svoji výuku, pak máte svoje pedagogické povinnosti, pak máte výzkum, pak máte přátelé a pak odpočíváte. To znamená, že v okamžiku, kdy se dostanete na to nějaké prestižní pracoviště, třeba v případě katedry pro českou literaturu a literární vědu, tak je to ta motivace, ten kolektiv, ten tým, který tady je. A je pravda, že historicky od doby pedagogické fakulty na tomto pracovišti bylo vždycky nejdůležitější to, že člověk vedle toho, jak učí, taky funguje vědecky, tak aby zvládal ten obor, aktuální dění v tom kterém oboru, a aby uměl dělat věci dlouho. Takže to byla moje motivace tady k tomu. A potom samozřejmě setkávání se s lidmi, kteří tu vědu dělali, přemýšlení nad tím, jak se vlastně dostávají k poznatkům, které se váží k dějinám české literatury, k teorii literatury. Když chcete být špičkový sportovec, tak se musíte pro něco rozhodnout. A víte, co všechno ztratíte, ale v uvozovkách, nebo co tomu obětujete, a zase v uvozovkách. Když se rozhodnete, že budete matkou, někdy si potkal pan profesor Dokoupil, když jsem poprvé otěhotněla, a říká: další, která škrtá 3 roky ze svého života. Já jsem tehdy byla naštvaná, říkala jsem si, co mi to říká. Pak jsem si uvědomila, no jo, a on má prostě pravdu. Takže když chcete něco dělat naplno, tak vy musíte x věcí vyrušit. Takže jako mateřství, je to pravda, protože jsem si nemohla dovolit odjet na rok do zahraničí. Jako nefunguje, ale to je volba. To ještě neznamená, že nebudete asi dobrá ve 30. Možná budete dobrá ve 40, možná budete dobrá až v 50. Jo. A prostě takové to, že vám to uteče, já tomu moc nevěřím.